Zdar, zdar, zdar. Zdar. Jste nasraný, že tady není inf. legenda MZ Live speciálu, ale. Dneska je to možná dobře, že tu není. Přesně, ještě byste poslouchali nesmyslivo televizním chčím thrilleru s banální zápletkou a příliš rychle běhajícím tomem kruzem. Tak, hlupáctví by se projevilo, nevkus. Ne. Ale my jsme si řekli, že Mission Impossible 3 je film, který si zaslouží vlastní MZ Live speciál. A jak jinak ho udělat, než nepozvat do studia, který nemá vkus a neví, co je dobrý. A já si myslím, že Mission Impossible 3 fakt dobrý je. A dokonce jsem o tom přemýšlel. A to samozřejmě možná hnedka budeme mít tvrdý rozpor. Mm -hmm. Já si myslím, za mě to je nejlepší díl té série. Já bych asi takhle odvážnej nebyl, ale řekl bych, že to je asi nejdůležitější díl té série. Ale o tom se budeme bavit asi za chvilku. Ale rozhodně patří k těm nejlepším. Mission Impossible, tomu asi pravděpodobně někdy taky budete věnovat speciálek, ne? Uvidíme. E, špionská akce, kterou režíroval Brian De Palma, režíroval v krásné Praze. Tom Cruise se tady vlastně stal v roce 1996 takovou akční hvězdou, už vlastně definitivně. Byla to mezinárodní koprodukce hrozně očekávaný, ale vlastně i komerčně úspěšný návrat k šedesátkovému seriálu. Možná spíš znáte seriál z 80. let, který běžel i u nás pod názvem Nulová šance, což byl takový polorestart, polosíkvel. Agentské dobrodružství, tajné nahrávky, fejkové masky, vlastně velký epický akční scény a Brian De Palma tomu dal takovou tu hitchcockovskou stylovost v těch 90. Na druhou stranu já jsem to viděl vlastně zrovna před třema dnama. Je to prostě takový čízy, ty zápletky tam jsou takový divný, ale je tam spousta <laughs> hezkých momentů vizuálně lákavých, kde se nedivím, že se to v těch 90. stalo tím velkým kinohitem a zacementovalo to kruze v té první lize. Tak to zacementování možná proběhlo až s tou dvojkou, která byla komerčně přece jenom úspěšnější a víc kruzová. Ten k tomu tehdy přitáhl Johna Wu a udělal z toho mnohem víc akční film. Já to viděl nedávno znova a už to není dobrý. Ty vole, to nebylo dobrý nikdy, za mě je to super nejhorší díl série. Jako o tom se nebavíme, to, to pochopitelně bylo vždycky takhle. John Woo tam jede ten heroik, bloodshed, krvavý balet, jako v hodně směšný podobě, že tam jsou takový ty zpomalovačky na ty autíčka a motorky a kopy a ty vole, fakt to nefunguje, hlavně ta zápletka je prostě celá... Blbá. Blame. Ale každopádně to bylo velmi úspěšný. A je film, zachránil X-meny, ne? V podstatě jo, no. Protože se tam zranil Dagry Scott, který měl být Wolverine a Wolverine musel být někdo, kdo nebyl Dagry Scott. Což byl Hugh Jackman, takhle to je složitý. Ale byl to každopádně velký úspěch a bylo to v roce 2000 a studio hrozně chtělo tu sérii dojít a dojít a dojít, takže doufalo, že by trojka mohla vzniknout už o dva roky později. To bylo 2004, by to vycházelo, ne? Nebo? 2002 už chtěli dokonce trojku, ale Tom Kulis právě řekl, že nechce, že nechce tím Ethanem Huntem a tou sérií přesitit ty diváky. Asi už tehdy tušil, že tohle bude ta jeho série, se kterou bych chtěl vydržet nějakou další dobu. Řekl to samý, co můj instruktor autoškoly. Kam spicháš? <laughs> Když jsem měl 51 km hodině po městě. Dobře, pardon. Uh, řekl si kvalita, on to vlastně už bral tehdy jako takovou tu svoji osobní, Určitě. takovou tu sérii, která ho vlastně dělá. A proto, se projevilo i během přípravní trojky několikrát velký, velmi brutálně, dá se řík. Proto si řekl, že nikam nebude spichat a výsledkem bylo, že Mission Impossible 3 vlastně Spatřilo světlo světa až v roce 2006 po šílených peripetích preprodukčních a několik změně štábů, vize, obsazení. Ale je vlastně. Já jsem nakonec spokojený, protože dobrý tvůrce natočil dobrý film. Přesně tak. Ale těch dobrých tvůrců se kolem toho motela velká spousta. Úplně v počátku se pracovalo třeba s ideou, že by mohl režírovat Lee, že by to byl prequel jedničky, takže se měl vrátit třeba Emilio Estevez, který v jednici umřel, a že záporák bude ničit sedm divů světa, což zní hloupě. Zní to hloupě, na druhou stranu Anglii měl za sebou v roce 2001 Tigra a Drak, obrovský hit celosvětový film, který nelze spochybňovat jako po té režijní stránce vlastně z žádné perspektivy, takže chápu, že ho vlastně Cruise i jako hlavní producent s, s Wagner, že ho chtěl oslovit. On totiž funguje v téhle sérii, že opravdu vlastně sedí v tom svém karavanu většinou na natáčení jaký toho Top Gun 2, nebo Hrdinové a Zbabělci, nebo co to ještě natočil tom Cruise? Magnolie. Sedí v tom svém karavanu a říká si, jaká hvězda by mi mohla zrežírovat další díl Mission Impossible. Takhle to opravdu funguje. Takhle to ale opravdu funguje, ale až na ten čtvrtý pokus, respektive třetí. Enkli byla spíš taková nějaká, spíš to byl nápad. A reálně se pracovalo až s nápadem, že by mohl točit David Fincher, což je samozřejmě strašně skvělá volba na papíře. Je to režisér s osobitým stylem a vizuálem, takže by se to lišilo od jedničky a dvojky. Ale taky je to režisér, který, když se spalil u Vetřelce 3, tak od té doby velmi naradila kompromisy a prostě buď se bude pracovat s jeho vizí, anebo s jinou. Ale to v tom případě s jiným režisérem. Takže tady došlo právě na ty třenice mezi Fincherem a producenty, což byl v tomto případě Cruise a Paula Wagner. A David Fincher odešel, vyloženě k tomu potom řekl, že byl vlastně režisér u filmu, u kterého už někdo předem věděl, jak chce, aby vypadal a jaký byl a že tam nebyl úplně prostor pro nějaký nápady, takže to nebylo pro něj. David Fincher měl v té době za sebou právě klub rváčů sedm hru, to znamená, tehdy to byl vlastně můj nejoblíbenější režisér a já si pamatuju, že už jsme tehdy psali na Movie novinky Mission Impossible bude, bude tam David Fincher, pro mě to byl úplně vlhký sen. To chápu. Takže já jsem si musel prožít během té preprodukce několiké zklamání a mě to vlastně furt mrzí, že Fincher to tehdy nenatočil. Na druhou stranu, to dopadlo si, dobře. Ne? Myslím si, že je z toho cítit právě to, že tam opravdu jsi ten vykonavatel, že to není jako, že máš autorskou vizi a řekneš Cruzovi chtěl bych to takhle, prostě jsi jeho štětka vlastně trošku. Asi tak, no, ale Fincher měl docela zajímavý nápad. Já se vlastně nedivím, že to nevyšlo, protože to zní na papíře docela drsně. Mělo se to odehrávat v Africe a točit se to kolem obchodníků s lidskými orgány. Takže by to bylo asi poměrně dost a drsný, i kdyby to bylo PG-13. A Fincher dokonce zvažoval, že by hlavního záporáka hrál Stallone, což by podle mě bylo docela zajímavý v této době. A... Ale nevyšlo to, takže musel přijít někdo jiný. A místo něj nastoupil Joe Kernaghan, který nám vlastně taky dělal radost. No to byl volba, kterou ty jsi měl, myslím, hodně na ty zrovna adoroval po... Narkotika. Narkotika? On měl, on měl za sebou jenom narkotika. Malej, velmi dobrý krimitriller. A ty, krimi, jsi tě ty jsi na ty DVDBčka. Přesně tak. A tohle je jedno z těch lepších DVDBček. To je jedno z těch nejlepších, je to velmi dobrý film. A Kernehen je, jak se později ukázalo, vlastně stejná natura jako Fincher, taky opustil spoustu velkých projektů kvůli tomu, že tam nemohl být hlavní slovo. Tady u toho zůstal 15 měsíců a pak zjistil, že by byl ten nádeník a že se mu do toho taky nechce. Zpětně nějak říkal, že byl vlastně ve stejné pozici jako Josh Trank, který dělal fantastickou čtyřku že to byl vlastně malý nezávislák, který se dostal k velkému projektu za desítky milionů a přerostl mu to přes hlavu. A kolat on na rozdíl od Strenka stihl včas utíct, než by to skurvil a skurvil by si kariéru. Ale po 15 měsících toho po něm zůstalo dost. Zůstal po něm nový scénář, zůstalo po něm obsazení. Měl tam být záporák Kenneth Branagh, Měla se tam objevit Scarlett Johansson a no dokonce… – Slyším, mimochodem, vtipný, když se díváš na ten film, tak vlastně vidíš ty role, které pak by jako hrály. – Jo, Scarlett Johansson měla vyloženě hrát tu roli, kterou potom měla Kerry Russell a měla tam být Kerry Ann Moss. Tu tam teda nevidíte, ale to je vlastně role, kterou původně tvůrci nabízeli Tandy Newton, což byla hlavní ženská role z dvojky, od nich tě neby se vrátila. Ona neměla zájem, že chtěla trávit víc času s rodinou, a tak byla přepsaná pro Carrie Moss a později byla úplně vyškrtnutá, že byla naprosto k ničemu ta postava vlastně. Ale herci se rozběhli pryč, stejně takhle zmizel třeba i Ricky Jerve, který měl vlastně hrát tu roli, kterou nakonec dostal Simon Peck. Benji. Benji, no. Ale, a je, ne... ale mimochodem mně přijde fajn, že ten D Newton tam není. Je taky. Mně vlastně tají romance právě tím, jak byla Johnem Wu podaná, tak jako s tím vším balastem a patosem, tak mě vlastně hrozně sralo. A hlavně v té trojice velmi dobře funguje ta civilní rovina toho Itna tak který tam vlastně už je v tom agentském důchodu a má manželku, přes kterou tají tu svoji tu svoji skutečnou profesi, i když už není v terénu. To si ještě projdem, to si projdem. To si ještě projdem. Ale prostě po 15 měsících uh, se vlastně všechno vrátilo na začátek a průběžně se všichni ti herci rozutekli k jiným projektům, protože neměli čas. Jenom ještě asi nutný říct, že Možná tam měl být vlastně jiný záporák, než nakonec byl, protože Kenneth Branagh měl hrát někoho, kdo byl inspirovaný teroristou, který se jmenoval Timothy McVeigh, nebo V, nevím, jak to čte, který odpálil v oklahomě barák se 168 lidma. Byl to vlastně největší teroristický útok na území Ameriky před 11. zářím. Ale... Pak z toho vzniklo milují blížního svého. Něco takového. <laughs> nakonec jsme dostali obchodníka se zbraněma, který byl ale taky zlej. Mně tam ten Kenneth Branagh právě nesedí. Zváš, já, ho nemám rád, já ho nemám rád jako v rolích záporáku, Mě po tenet, nebaví. Po, net, po tenet, kde byl vlastně takovou slabinou, bych řekl, tak si myslím, že je super, že tam byl Philip Seymour Hoffman, který právě byl na vrcholu toho potravního hollywoodského řetězce. Měl zrovna, myslím, čerstvě v kapse Oscara za Zakeputýho, jestli se nepovím. Uh -huh. A hezky tam fungoval Pávně ten fyzický, fyzický kontrast, že bylo vidět, že na něj zkrátka nemá co se týče nějaký tý bitky, jako třeba ten Dougie Scott ve dvojce, ale že má, uh, má fištrovaná pod podčepicí. No, když už to, jsme to teda nakousli, kouzlo toho Mission Impossible 3 je v tom, že J.J. Abrams, ke kterému dojdeme, on právě jel to hodně v takové ty fanouškovský rovině, jako koukám se na akční filmy a na akční thrillery a vím, co se lidem líbí, vím, co se líbí mně a budu to do těch lidí prát. To znamená, že všichni víme, že záporáci, kteří jsou takový jako urputný, neústupný, který jsou osobní, že hrozně fungují. A tady to vlastně bylo od první ukázky, že první ukázka byla, že Filip Seymour Hoffman jako čumí na toho kruize a říká, ty najdu tvoji holku, najdu tvoji manželku, dostaneš kouř, že se z toho posereš. Takový ten jokrovský, víš co, že tě prostě vojebe. A tahle práce s tím záporákem je vlastně věc, která Mission Impossible 3 strašně prospívá a strašně sluší. Že on je vlastně takový ten fakt zmrt, který jde strašně tvrdě do toho jít na Hanta a od začátku to dělá strašně osobní, e nekompromisní a říká ty chlapče budeš trpět a samozřejmě, že se mu to docela daří. Jo, jo, bylo to hezký. Ještě teda Branak jako záporák, který říkal, že tě nebavil v tenhle, to mě taky ne, ale podle mě je na tyhle role jednoduše špatný, I v Jacku Rajenovi byl příšerný a to si ho sám režíroval, takže díky bohu za to, že to nedopadlo. No ale zase nebyl režisér, nebyli herci a muselo se začít hledat znova a Tom Cruise naštěstí proseděl celý víkend v karavanu a nakoukal první dvě řady Aliaso a řekl si, ten člověk, co to dělal, ten J.J. Abrams, který ho nikdo nezná, ten má taky podčepicí, tomu bychom to mohli zkusit nabídnout. A J.J. Abrams kejvnul. No. Bylo to samozřejmě trochu složitý, protože tehdy se hrozným způsobem rozjížděla jeho televizní kariéra. Kromě Aliasu startoval i Stracený, takže se muselo chvilku ladit, jak by si ještě do toho mohl udělat čas na Mission Impossible, ale Cruise byl spokojený a byl ochotný udělat nějaké ústupky. Abrams si sebou přitáhl i oba svoje scenáristy Aliasu, Roberta Orsiho a Alexe Kurtzmana. Takže tady... partu, která pak dělala Star Trek. Tak, ale takže tady logicky nedošlo na ty problémy, který potom musel řešit, nebo předtím řešit Fincher s Carnahanem. Cruise dostal lidi, který měl rád a jejich práce se mu líbila a oni dostali peníze. Tam si podle mě všichni jako velmi jasně vymezili, co chtějí dělat a shodli se na tom, že chtějí dělat to samý. A Uh, Mission Impossible 3 do značný míry minimálně vypravěcky připomíná ten alias už jenom třeba tím, že vlastně začíná v půlce. Je to takový televizní? Je to takový televizní, no. uh... ne, Začíná v půlce podobně jako epizody alias, kde mě vždycky bavilo to, že to nebylo těch 45 minut začátek, prostředek, konec, ale bylo to o 20 minut posunutý a vlastně ta mise... Vtáhne, to do ta, ta, mise končila v půlce dílu a pak začala další, takže na konci dílu málo kdy byl konec děje. Hmm. A takhle funguje vlastně i je Impossible a funguje to skvěle. Teďka řeknu něco, co bude vlastně hrozně rozporuplný, ale ty mě budeš asi chápat. Jo. Uvidíme. JJ Abrams je stál vlastně na, na startu, na úzrodu na toho kvality TV, jak to dneska známe. Alias a Lost byli velký televizní fenomény, který pomohly nastartovat tu televizní výrobu do podoby, jakou ji dneska známe. To znamená, je to nepochybně výjimečný tvůrce, hrozně šikovný. Na druhou stranu, film pro něj byl zjevně v té době ještě vyšší meta. To znamená, proto se takhle přešaltroval, že udělal Mission Impossible 3 a Star Trek. Mission Impossible 3 je mimochodem Nejdražší debit e, tvůrce tady tohodle e, vlastně ranku, který byl v televizi a najednou dostal štaci u, u filmu e, té svý doby, my víme, že z většiny to nefunguje, že když třeba jak jsme, Aaron Taylor, ne, Alan Taylor. Alan Taylor mě napadl Otto Badhurst, protože no. má fakt blbý jméno a dělal toho Robina Hooda posledního. Mně Otto Badhurst vždycky zní, jako že někdo... Je to zní jak nějaký německý pornoherec. Že tě bolí prdel. Ano, Badhur, ano. Uh, a Alan Taylor dělal Thor 2, to znamená, to byl režisér uh, hry o trůny. A tam přesně vidíte, že ty skills úplně nestačí. Ale u JJ Abrams se ty skills stačily. A on opravdu vzal to svoje know-how, to znamená to, že jde plní ty fanouškovský přání, jde tvrdě do akce, dělá v tam, on vlastně pracuje s každou tou scénou, když se na ten film dneska podíváte na Mission Impossible 3, tak budete překvapený, jak skvěle má rytmus, jak ti tam fakt plní takový ty fantazie, to znamená interakce hrdinů, ona se ho zeptá, kolik máš nábojů, on řekne dost, zatváří se u toho prostě hrozně, odhodlaně a pak vystřelí jednu kůlku do toho záporáka a řekne, dojde, došly mi náboje. To znamená, jsou tam takový ty přesně ty momenty, kdy chcete aby ten motherfucker... Ty wow momenty tam jsou. To, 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 to všechno jo. takže to je vlastně hrozně pěkný na tom a je to vlastně šikovný tvůrce, ale zároveň se přiznám, že alias a pak ještě tu Lost, pro mě definovali takový ty důvody, proč se na ty seriály vlastně nekoukám. Že to vlastně natahovaný, lost, že jo, jako nechci se čtyři sezony dívat na něco, co mi nakon v posledním díle ukáže víc otázek, než odpovědí. Prostě je to takový ten palič času. To ale neznamená, že J.J. Abrams není svým způsobem genius, který ví, jak namotat diváka a co mu dát, aby on byl spokojený. A to tady podle mě skvěle funguje, protože má tu plochu těch dvou hodin a řekne si, je to moje velká šance, můžu udělat film za 150 milionů dolarů s jednou z největších hvězd Hollywoodu a dám do toho všechno a je to tam podle mě vidět a cítit. Tak, ono to opravdu připomíná, ale jasně jenom tou dějovou strukturou, ale i tím, jak se tam vlastně vrací do hry ten tým, který v té dvojce Mission Impossible nějak jakože byl, ale znamenalo to, že tam byl Vin Rames a potom nějaký pilot, který ho nikdo nezná. Tady se to vracelo trošku k těm kořenům, ale já je taky sice seriál od Jennifer Garner, ale vždycky tam je nějaký tým, vždycky tam jsou nějaký lidi, kteří musí dělat nějaké nějaký věci okolo, což si myslím, že tady tomu hodně prospělo. A mě tam hrozně baví takový ty jeho hrádky, typu, že tam nevidíš tu akční scénu v tom Rakodrapu a podobné věci, které na svůj dobu byly hodně odvážné. Ale nebo se honíš za králičí packou a Cresně nevíš, tak. co to králíčí packa je. Je to prostě megafin, který si myslíš, že v půlce ti řeknou, co to je, a ty se to vlastně nedozvíš dodnes. Tak no. Takže uh, myslím si, že vlastně uh, Abramsovi se povedlo nasměrovat to tím směrem, kterým jdou vlastně všechny v ostatní Mission Impossible dál. Je tam ten tým, je to víc osobní, uh, je to víc, teď už to je jako samozřejmě ještě víc fyzický, ale uh, myslím si, že už tady se ukázaly takové ty věci, který chce dělat v tom kruisi jako ten Ethan Hunt a hlavně to pořád strašně pěkně vypadá. Jsou tam samozřejmě ty lens flary, které spoustě lidí lezou na nervy u Abramse, ale zkrátka k těm jeho filmům patřej. Je to výpravný, má to lepší práci se záporákem než ty předchozí dva díly. A fakt to tu sérii dostalo konečně pořádně do toho 21. století a stanovili stanovilo základ pro všechny ty další věci i ty pokračovatele, který nebyly jenom sequely, ale vlastně všechny pokusy to napodobit. Tak ta embramsovská vizuální dravost je super. Přesně tak. Ne na ne, ne lens ale p když si to fakt pustíš, tak vidíš jakoby je to víš co, není to Roger Dickins, jako vidíš tam ano. tu televiznost, ale vidíš tam je v obrovský náboj, že prostě opravdu se snaží Každou scénu mít co nejvychytanější vizuálně. A jako když třeba je scéna na mostu, kde zároveň vidíš nějaký obrovský atrakce, to znamená výbuch, kdy odletí Tom Cruise, oh, dr dron přes něj přelétí, a takový přes, přes, skok, přes velkou díru v mostě. A pak na konci, jak on se snaží se středit toho, ovna Daviana. A ty tam vidíš ten záběr jako hrdina, který neúspěl tak to, to prostě je vidět, že ten režisér do toho fakt dává srdíčko a snaží se přemýšlet o tom svým hrdin, hrdinovi, snaží se vytvořit ty opravdu ikonické obrazy a ty výjevy, který si zapamatuješ, který si zařežeš do té hlavy tak je tam výborný, že on zklamává, jemu se něco nepovede, jeho něco bolí. Když se to člověk srovná s tou dvojkou, kde vlastně celou dobu jenom machroval, jo? ať už to bylo v autě, nebo na té skále, nebo při té uh, na motorkách, během kterých se těma motorkama zkoušejí prát, tak tohle bylo, tohle bylo správně. A je to právě, už to tam vidíš od první sekundy, že jo, která začíná flashbackem s, s tím hlavním záporákem. Který ho nevidíš, pokud ho ta... tam vidíš. Ne, jenom... ho, vidíš jo, ho. vidíš jo. Normálně s ním mluví já, a jako to, to, to do něj. A já to viděl včera. Takže. Já jsem se právě chtěl zeptat. V že jsem se tam ale bude že on od první chvíle mu říká, budu počítat do deseti a pak ti popravím tvoji holku. A nejen, že tam ten kruž projede všechny metody, jak ho zastavit, to znamená, jo, vím, kde to je. Uh, jo, lež, zoufalství, prozby, všechno. Přesně. Tak uh, tam hrozně funguje, za prvé, že on je neústupný, je to osobní, ale zároveň jsi okamžitě vtažený do fakt jako uprostřed té akce ano. a říkáš si ty vole, tohle je tvrdý šit? Jo. <laughs> no, každopádně tvrdýho šitu jsme se dočkali až v roce 2006, tudíž 6 let po premiéře té dvojky a dlouho potom, co to studio chtělo. A. No, v kinech to nebyl takový zázrak, protože se děli ošklivé věci ne vyloženě v zákulisí, ale spíš v životě Toma Cruze. Je to zajímavé, že uplynul 16 let a teďka je vlastně Krujz brany jako takový polobůh. Všechny kaskáderské kousky si dělá sám, což dělal i tehdy, ale zároveň. Uh, nebylo kolem toho takový PR a nebyli tak divoký. Nebyly tak divoký, nebo nebylo, nebyl kolem toho takový PR. Uh, ty kaskáderské kousky si dělal sám. Karel R. o tom napsal, že neměl vážná zranění, jenom si zlomil pár žeber, což znamená, že zjevně nikdy nepodstoupil zlomení žebra, že neví, jaká je to bolest a jaký je to šílený zranění. Ale tehdy byl Tom Cruise právě spíš naopak vysmívaný, takový ten playboy, takový ten zlatý chlapeček, rozmazlený čuráček z scientologie a divné výjevy a člověk, který žere placentu svý ženy. Takhle, on to byl furt samozřejmě obrovská hvězda, což dokazovalo i to, že když se točilo v Římě, tak Abrams musel najmout několik tamních lidí, který převlík za štáb a za herce a poslal je někam do hajzlu, aby všichni ty paparáciové a fanoušci šli za nima a oni mohli se skutečným štábem natáčet tam, kde potřebují a měli na to klid. Takže samozřejmě furt přijel tomu kruji, se všichni se poserou. Tak jak to vlastně platí do dneška. Měl za sebou filmy jako Minority Report nebo Válka světů, to znamená velký ta... hollywoodský produkce s velkýma výdělkama, ale asi bychom ho nikdo nedali mezi naše tři nejoblíbenější herce tehdy nebo pět? Asi ne, jako mezi 10, jo, ale mezi tři určitě ne. Ale ty problémy přišly vlastně potom. Poprvé se to objevilo, když žádal o ruku, nebo když vyznal lásku Katie Holmes, se kterou teda dlouho nevydržel, v talk show Oprah Winfrey, což byla záležitost, kterou podle mě řešil úplně každý, i lidi, co neměli internet. A no, Tak začal se tam smát, jak kdyby byl na drogách, skákat po gaučích, dělat bordel a fakt to nebylo rostomilý. <laughs> bylo to fakt divný. Bylo to tak divný, až to bylo parodovaný ve Scary Movie tak. jedna? Ty jo, nevím, v jakém díle to už... To už Každopádně to bylo tak parodovaný, že tam upravím zláme ruce a chová se jako magor. Tak no, bylo to vlastně docela trapný. Ale vlastně to bylo spíš takové nějaký jako public stand, teoreticky se, nebo tak se to dalo využít, kdyby se snažili, ale větší průser byl, že Cruise se rozhádal se společností Wycom, pod kterou patří i Paramount, kde vlastně vznikala Mission Impossible 3, Protože sem patří i uh, televizní, uh, televizní kanál Comedy Central, kde běží South Park. A v South Parku udělali epizodu, je, tady mám napsaný, Trapped in the Closet. Já se to pamatuju. Je to Tom Cruise, který nechce vylít ze skříně jednoho z těch hrdinů, ale samozřejmě Trapped in the Closet znamená, že Tom Cruise je podle nich pravděpodobně homosexuál, akorát si to nechce přiznat a proto točí tak klepský filmy. A Cruise si to vzal trošku osobně a vyloženě řekl, že pokud se ta epizoda, která byla trošku starší, bude reprízovat, tak on se nezúčastní vůbec žádných PR aktivit k Mission Impossible 3, což bylo docela odvážný vzhledem k tomu, že jako producent to musel mít velký prachy. A Trošku se tam teda všichni takhle rozhádali, a pak došlo i na to, že v je epizoda, která si dělala legraci ze Scientologie, a on jako velký Scientolog uh, údajně se pokoušel zatahat za nějaký nitky a z, úplně ji zrušit. Vyloženě tam byly nějaké obvinění z cenzury a podobně. On se později vyjádřil v tom smyslu, že to vlastně nebyla pravda, že nemá úplně co zřešit, co o něm kdo říká, že točí filmy a tyhle ty věci ho moc nezajímají. Ale ať už to byla pravda, nebo to byly drby, neudělalo mu to zrovna dobrou pověst a vlastně spousta lidí... A... Udělalo mu to čuráckou pověst. Udělalo mu to čuráckou pověst a spousta lidí vyloženě řekla, že chce bojkotovat jeho kariéru a Mission Impossible 3, která nakonec udělala v kinech nějakých 400 milionů, byl to osmý nejvýdělečnější film roku, ale dvojka jich udělala 560. No, ale já se hlavně pamatuju, že se od toho čekalo vlastně víc, bylo to... Samozřejmě jeden z těch velkých blockbusterů od prvního Super Bowl spotu promovaný jako událost léta. Řešilo se samozřejmě, že uběhlo šest let, že ta série možná už ztratila to svoje, to svoje kouzlo nebo ten, ten zájem těch... A jako ne, že by lidi nepřišli, ale nebylo to úplně ten velký vehikl toho léta, to, co vlastně očekáváme teďka od Mission Impossible 7 třeba, tak. a nebo co jsme viděli u Top Gun. Bylo to takový s lehkými rozpaky, ale já si myslím, že ten film je furt super. A vlastně mě zajímá, jestli teda sežral tu placentu nebo ne. To teda nevím, no, ale to zkusíme pak dohledat. Každopádně, to co, se, co se týče tý, tý PR kampaně, tak kromě bytek s autonama South Parku, tam byly ještě další veselý věci. Paramount si pronajal 4,5 tisíce takových těch automatů na noviny, které byly po všech velkých městech a ty měly náhodně přehrávat tu slavnou ústřední melodii z Mission Impossible, ale nějak se to blbě nainstalovalo a často to buď nefungovalo, nebo se to nepřehrávalo celý, a nebo se to přehrávalo pořád, a nebo to najednou začalo vydávat noviny bez toho, že by do toho kdokoliv hodil peníze. A dokonce to došlo, došlo tak daleko, že policie získala, nebo policie volalo několik lidí s tím, že ty věci se zbláznily, že v tom je možná bomba. Takže to taky asi nebylo úplně Mimochodem, víš, do tomu udělal tu titulní song? K trojce? Kanye West? Jo. K jednice přehráli tu ústřední melodii YouTube? Dva, dva, z YouTube, Larry Malena a Adam Clayton. U dvojky je super song, já jako nejsem nějaký velký fanoušek Limbiskit, ale jako To je dobré. Dvoj, dvojku i, i Metallica. Ale ta, tam i Metallica dělala song pro dvojku. Jo, ale oni udělali vyloženě... Jo, ten, oni udělali ten, to téma. Ano. To téma Mission Impossible a uh, pořád dneska vlastně furt skvěle funguje po skoro čtvrtstoletí. Je to ten, hrozný ten, nářez. Ten song podle mě krásně charakterizuje náladu celého toho filmu, že to je jako našlapaný, ale trochu blbý. No, to nevím, ale já jsem se hrozně těšil na songu té trojky. Tady právě měl udělat Kaně vést, tady který byl tehdy uh, normální a šikovný. Na vrcholu sil. Měl po vydání těch svých prvních dvou alb a vím, že ten song jsem si jako jednou, dvakrát poslechl a úplně jsem zapomněl, že existuje, že vlastně stojí tak za hovno, že ani není v tom filmu, myslím. Já teď ani nevím, jestli a dál, jestli tam taky někdo tyhle věci překopává. Myslím si, že už ne. No, každopádně uh, jinak, když, když odhlídnu od toho songu a od PR aktivit, uh, Toma Cruze, tak ten film je prostě našlapaný a funguje furt skvěle. Jsou tam prostě vtipné momenty, jsou tam napínavý momenty, jsou tam parádní akční scény, které mají ten náboj i dneska. Je to opravdu výborně dočuknutý, co se týče hereckého obsazení a využití všech těch postav v rámci toho vyprávění a v rámci těch akčních atrakcí. Skvělý záporák, to je vždycky, vždycky dobrý, když to tam máte, a přesně ty osobní konflikty a, uh, jak se tomu říká, um, s, s klání, střety s hlavním hrdinou, který tam opravdu takhle najel na tu křivku nahoru a začal se stávat jedním z nejvíc kulakčním hrdinou své doby. No a vydrželo mu to a my hrozně doufáme, že... Letos, když začíná to loučení, že nás překvapí ještě tím, že to posune o kus dál, ačkoliv se nejdebude moc představit kam. Je tam mimochodem zajímavé, o tom jsme se bavili už tehdy, že hrozně moc zápletek Mission Impossible pojednává o tom, že se ten tým rozpadá a že má nějakého svého Inside zmrda. A to je každý, ka, ano, každý že, díl, že každý díl má, má, buď zrádce, anebo při nejmenším debila, který má že klacky pod nohy, protože jim nerozumí. Je to něco jako série o Harry Potterovi, jako, <laughs> že se tam učí furt tu jedno kouzlo, uh, že, učitel proti černé magii se ukáže jako zmrt a Víš, jako Uf, to, jo, jo. je ta jedna formulka, která na lidi zjevně funguje, tak ji budeme dělat v každém dílu. Jasně, ale já mám pocit, že ta sedmička, která se teďka nás blíží, s tím bude malinko pracovat jinak, ale bude s tím pracovat. Už jenom kvůli tomu, že se tam vrací ten Henry Černy, který byl šéf Mission Impossible v jedničce. Ale to už se bavíme o něčem, o čem možná nemusíme. Každopádně to má styl, má to přesný, přesnou práci s tím hlavním hrdinou. Ať už je v tom rodinném prostředí nebo v tom týmu, má před sebou uh, ty Tvrdý interakce se záporákem má před sebou efektní akční scény. Samozřejmě hrozně dobře funguje tam takový ten 90 scenaristický postup, kdy na úvod musí hrdina hnedka získat nějaký strašný trauma. Je tam taková vlastně bolestivá smrt hnedka ve ne úvodní, ale druhý, respektive třetí scéně s vrtulníky. A to vždycky pomůže, že jo? Známe to z Cliffhangera, je to, osobní, to, je to, osobní, najednou. je to osobní jednou. Známe to z nebezpeční rychlosti, jak to hnedka na začátku trpíš, tak to prostě funguje. No, my jsme teda netrpěli určitě a když si to pustíte znova, tak taky trpět nebudete. A já teda nevím, jestli se nepouštím na tenký let, ale mám pocit, že... Chceš i... říct infově, ať si Ne, jsem pra... to jsem mu říct právě nechtěl. Já Aha. si myslím, že on nedávno někde jako naznačil, že vlastně už k tomu filmu má trošku ne. pozitivnější vztah. Ne. ne. nějak jako moc, ale, ale, trošku jo. On je jak uh, Rimzy, víš, jakože docenil toho Logena už tomu dává těch 67%. Jo, takhle. <laughs> Podle mě. Ale infe, jako když odhlíneš od svého zaujetí a od svých, jako, že na tom chceš trvat, tak když pominu, že je to lepší než film zdrojový kód, který musí dát 10 z 10, po čemž jako to zamotávám už úplně, tak ten film je prostě skvělý a v rámci série patří dobře, někdo se si myslí, že ne na top 1, ale do top 3 určitě. Má to prostě ten správný náboj a Abrams tady ukázal, že je opravdu jedním z nejtalentovanějších tvůrců své generace a že je to právě ten tvůrce, který má na to zrestartovat Star Trek, má na to zrestartovat Star Wars, že ví, jak pracovat s tím divákem, jak pracovat ví, ví, co ten divák chce. s tím žánrem a jak přesně mu takové drbaty koule a dělat mu dobře. Takže ty stejně neprozřeš, ale pusy to a vzpamatují se infé. Mám pravdu, ne? No Máš pravdu, no, ale já už ho nechci přesvědčovat a vás nechci ostatní nechci. stát přesvědčovat nemusíme. Puste si Mission Impossible 3, puste si všechny ty povedené díly, které k tomu patří. To puste si je... ty nepovedené, i ty nepovedený jsou vlastně Že si mají pustit Mission Impossible 1 a 6? Tečka. Jo, já mám pocit, že tohle týden nebo minulý týden přibyly všechny díly, krom posledního na HBO. No, kde si myslíš, že jsem to viděl? No na HBO samozřejmě. No. Takže si to puste na HBO a budete připravený na léto. Uděláte se si hezký víkend. Tom Cruise rozhodne udeřit, zkusí ještě trůfnout ty kousky stopgun Mavericka a nám opravdu ultimátní agentskou akci. Tak jo. Tak jo, tak si to užijte. Doufáme, že jste moc netrpěli. Jim se zase vrátí. Zdár. Zdár.